Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Stretnutie s vlčím mláďatom jej zmenilo život. Dnes môžem smelo konštatovať, že vlastne veľmi, pretože s vlkmi, o ktorých sa na jednej strane rozpráva ako o niečom, čo je nenávidené, na druhej strane ako o niečom, čo je nádherné a má byť chránené, vlastne žije 30 rokov. Na linke zo Slovenska do Nemecka, kde žije rodačka z Ostravy, je Tania Askany. Prajem príjemný dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvání. Ja ďakujem, že sa nám podarilo spojiť, pretože viem, že máte veľa práce. Pred chvíľou sme sa o tom rozprávali, že s vašimi miláčikmi vlastne by ste mali byť len 4 hodiny, ale reálne sa to vlastne nedá dodržať. Ne, především ty mláďata, pokud vychovávam mláďata, tak je to ako s malým dítětem, to je 24 hodin. Potrebujú matku a presne ja im tú matku nahrazujem, takže to je služba ve dne v noci. Ale to je krátká doba. Oni rostou naštěstí rychleji než naše děti. Vy sa staráte o vlky, žijete s nimi, vlastne ich aj študujete, fotografujete, píšete o nich knihy. Už vlastne dá sa povedať, že niekoľko desaťročí. A môžem teda povedať, alebo dá sa povedať, že už ste členkou vlčej svorky? To už je několiká generace, co vychovávám, o které se starám, a samozřejmě, že jsem členkou té smečky, ale je to tak, že jako v přírodě matku potřebuje ta smečka, nebo ty mláďata potřebují, dokud jsou mladí. Když vyrostou, tak odchází za vlastními cíly. Vy máte ale vždy vlkov, ktorí sa na fotografiách objavujú vlastne pravidelne. Nechcem povedať, že sú to miláčikovia, lebo asi mi to neodklepnete, nebudete s tým súhlasiť, ale sama viem, že niektoré mená sa objavujú, aj keď sme si to pozerali vlastne s mojimi kolegami tie vaše fotografie, tak tu bolo, že wow, že ten je krásny, tá je nádherná, to je póza a tak ďalej. Koľko máte vlastne vlkov, alebo koľko vlkov možno už bolo takto, že s vami vyrástli a došli do dospelosti a sú na tých fotografiách a sú aj v tých knihách? Ty, co vychovám, tak je doprovázím až do hořkého konce. Ty zůstanou vždycky u mě. To je úplná výjimka, že některý z nich žije pak někde jinde. Právě teď vidíte Bo. Bo je přírůstek neplánovaný. Přestože měli vlci antikoncepci, tak se příroda prosadila a dostali jedno mládě, ale to bylo od začátku jasné, že nezůstane u nás, na to už nemám místo a žije konkrétně teď v Belgii. Vzpomeňme aj dalších, Míša a podobně. Já ale momentálně mám 3 skupiny, vždycky 2 a 2 a 2, po 2. To jsou ti bílí vlci, kteří jsou teď vidět, Nitika a Inuk, potom mám Koliu a Peťu a divočině narozenou Anušku s Myšou. Takže to jsou 6 vlků. Odkedy sa pamätám, o vlkoch boli vždy vlastne 2 názory. To som spomínala aj na začiatku. Názor, kedy ich vlastne ľudia nemajú radi, považujú ich za škodcov, prenasledujú ich, poľujú na nich. A potom názor, ktorý vlastne hovorí o vlkovi ako o niečom krásnom. Niečom, čo má veľmi svojský a svojrázny život, niečom plachom a niečom, čo treba chrániť. Čím to je, že sú vlastne práve na vlka, ktorý je jedným z najplachejších zvierat v prírode, vlastne také protichodné názory? Človek musí byť opatrný s tým, když řekne, že je to nejplaší zvíře v prírode, pretože sú období, kdy ty vlčata dorůstají a snaží se osamostatňovat a tu plachost ještě nemají. Tu nabydou většinou až po 3-4 týdnech, když
odcestují nebo odejdou od těch rodičů. Takže každé jaro nebo konec zimy, začíná to většinou koncem prosince, leden, únor, březen, se všichni diví, že vlci ztratili plachost. Nestratili plachost, to se opakuje každý rok. To jsou mláďata, která do té doby byly pod pantoflem od rodičů a rozhodli se osamostatnit, ale jsou prostě fyzicky působí obrovští, protože v první rok to dostanou jen jednou za život. První zimu dostanou velice vůňatý kožich, takže když stojí vedle rodičů, působí dokonce i, že jsou větší, ale psychicky jsou to děti. Jsou hraví, neskušení, nedokážou odhadnout nebezpečí a v této době jich zemře mnoho. Mnoho bude přejede auto nebo prostě se nějak poraní, protože nemají právě zkušenosti, ale po 2-3 týdnech, to je individuální, mají už tolik zkušeností, že se chovají stejně jako dospělí vlci. Vy jste mi vlastně nahrali na další otázku, protože právě takéto mladé vlky před několikými týždňami na Slovensku v Zázrivej napadli stádo oviec, vrátili se tam před několikými dňami, při tom prvom raze zabili len několik kusov, ale při tom druhom raze zabili několik stověk kusov oviec, které ale nezožrali, len ich naháňali a zabíjali, vlastně jako keby sa, ako keby sa s nimi hrali. A právě vlastně ochranári a ľudia, ktorí sa venujú prírode a vlkom, povedali, že práve išlo o tieto mladé vlky, ktoré nemali toho vodcu, ktorý by im povedal čo a ako. Ne, tak to je chybná interpretace. Všichni dravci, to znamená, ať už mluvíme o psech, kočkách, lvech, nebo dokonce i orkas, nebo i některých druhů hmyzu, jako třeba pavouci. Dokud se něco hýbe, tak zabíjejí. Vy to zná každý chovatel slepic. Když vejde liška do kurníku, tak neodejde, dokud tam zůstane jediná slepice na životě. Takže to je úplně normální chování veškerých predátorů. Oni jsou schopni začít žrát, až zabijou kořist. A když tu kořist nezabijou, nebo oni zabijou jednu ovci, ale ty ostatní tam lítají, tak oni nejsou ani schopni začít žrát. Prostě ten instinkt jim říká, ty musíš zabíjet. V přírodě, ve volné přírodě takové případy, aby vlci nebo jiní predátoři zabili více kořisti, se vyskytují velice zřídka, protože když je tam stádo jelenů, řekněme, a oni chytnou jednoho, tak ostatní se rozprchnou. Ale veškeré domácí zvířata, veškerá zvířata, která jsme my po staletí chovali, to znamená, jestli když porovnáme divokou ovci a domácí ovci, když porovnáme psa, vlka, kočku, divokou kočku a tak dále, ztratili zhruba 30% inteligence. Pravděpodobně je to nutné, aby s námi vydrželi, ale především tím i se podařilo odchovat nebo vychovat nebo vypěstovat zvířata, které nemají tyto útěkové reakce. Veškeří dravci jsou de facto zdravotní policie v přírodě. Jak se chovají nemocní jeleni nebo nemocná kořist? Že nemá útěkové reakce. Takže tam je určitý řetězec instinktu, který v přírodě je samozřejmě žádaný, ale ne u domácích zvířat. Jediná šance prostě se vyhnout takovýmto problémem je stáda nebo domácí zvířata chránit, protože je úplně jedno, jestli za humny žije smečka 10 vlků nebo jeden jediný. I ten jeden jediný způsobí přesně takovouhle škodu.
Ja som si pozrela jeden z vašich rozhovorov pre jednu z českých televízií, ktorý bol paradoxne tiež krátko po tom, čo myslím, že v Česku a asi aj v Nemecku vlci napadli vlastne stáda oviec a došlo k škodám. A tam ste povedali, že chválite Slovákov za opatrenia, ktoré majú paradoxne túto teraz, po tom, čo sa stalo pred niekoľkými dňami, sami Slováci alebo slovenskí ochranári hovoria, že problém nie sú vlci, problém je to, že máme nedostatočné opatrenia a že vlastne sa nedodržiava tá ochrana toho stáda. Každý si říká, mne sa to nestane. To sa stane tým iným, mne sa to nestane. Ale bohužel každý v to nebezpečí má to. Jak kdybych ja řekla, dneska ten kurník nezavřu, včera tu zastřelili lišku, takže proč? Přijde jiná. Takže jediná šance je chránit. My máme samozřejmě také zemědělce, kteří jsou proti chránění stát a pořád se stává, že nějaká ta oběť vlčí svorky. Prostě, že nějaké, nějaké mrtvé zabité ovce jsou, ale máme i, máme i pasáky, kteří roky přímo v sousedství smeček mají to tak ošetřené, že se psy a s elektřinou a tak dále, že neměli ani jeden případ. Mm-hmm. Ale to jsou lidi, kteří pak říkají, já si nepřeju, aby se vlci střílali. Moji vlci to znají, že mám psy, že mám elektrické ohradníky a dělají velký oblouk. A navíc hlídají moje ovce. To znamená, oni nepustí do svého revíru cizí vlky, kteří tyto zkušenosti nemají. Jakmile se rozstřílí smečka, přijdou cizí vlci, kteří ty zkušenosti nemají a třeba opravdu se pokusí ty ovce ulovit, zabít. Takže a to jsou, říkám, to jsou ovčáci, kteří uprostřed vlčích revírů roky nemají žádné ztráty. Takže ono to může fungovat, ale jakmile jsou nedostatky při té ochraně, tak samozřejmě se musí počítat s velkýma ztrátami. Já se ještě k této otázce vrátím, ale chcem se vlastně spýtat na to, že aký je rozdíl mezi vašimi vlkmi, vlkmi, ktorí vlastne vyrástli u vás, žijú s vami, ktoré poznáte, a divými vlkmi. Pretože z toho, čo som čítala aj o iných zvieratách, to, že žijú vlastne vo vymedzenom priestore, nie v tej voľnej prírode, dosť mení vlastne aj to fungovanie v rámci toho systému ich, na ktorý sú oni naučení. Proto ja mám všechny po dvou, protože tam není šance, aby se od smečky vzdálili v době, kdy budou dospívat. Takže také musí být vlčí antikoncepce, aby bylo kontrolováno, aby se nerozmnožovali. A samozřejmě, pokud to jsou vlci, kteří přes několik generací jenom ve výběhu se narodili, tak si zvykli na to, že mají jiné podmínky. To znamená, nezachází například šetrně se svými rezorsemi, se svým žrádlem. Oni ví, že denně žrádlo dostanou, takže jako zářivý příklad je kolia. Můžete se potom podívat na jeho zimní srst. Ten má srst jak medvěd. Takovou srst nemá žádný divoce žijící vlk, protože za prvé to stojí mnoho energie, to by bylo plýtvání energií, a za druhé oni musí být velice pohyblivý, mrštní, rychlý i v zimě. To znamená, žádný člověk by nepřišel na tu ideji, na tu myšlenku si oblec kožich a jít běhat. Že jo? A ani v zimě by si člověk ten kožich neoběd. Ne. Takže když uvidím na fotce vlka, tak se dá poznat, pokud má člověk trošičku vytříbený pohled, jestli je to divoký vlk, anebo jestli to někde focené v zoo. A právě fotka od Koli loni dělala okruh u nás v novinách a v tisku. Nějaký návštěvník z východního Německa vyfotil
koju ve výběhu, tak aby nebyl vidět plot, a tvrdil, že tohoto vlka viděl, fotil z posedu tam někde úplně v jiné oblasti, takže byl velký poprask, ale brzy se přišlo na to právě, že takový kožich by žádný divoký vlk si nemohl dovolit. A vy když jste... Takže tím chci jenom říct, že si prostě, že se prostě na podmínky v zajetí, že si zvyknou a že se přizpůsobí. A to, že s těmi vlky takhle pracují, jako ten, aby mi důvěřovali, abych je mohla ohmatat, když si něco zlomí nebo se poraní, abych mohla jim nakapat do oka, když mají zánět spojivek, nebo já nevím co, tak to je de facto žádoucí jenom u vlků, kteří žijou v zajetí, abych jim mohla pomoct, když tu pomoc potřebují. Protože jinak jsou vlci velice nedůvěřiví. A kvůli právě maličkosti se nemůže po každé narkotizovat, aby se ošetřil. Kolia, konkrétně Kolia, ale jako mladý vlk měl tak silný zánět spojivek, že kdyby nebyl zvyklý na lidi, tak vlastně oslepl. Ale tak se mohla třikrát denně mu nakapat do očí a namazat speciální masky a za týden bylo po spojivkách. Nebo po zánětu spojivek. Já jsem viděla na vašich videách, že vy dokonca sa s nimi hráte, vlk alebo vlčica sa o vás obtierajú, že vlastne ten vzťah je naozaj na inej úrovni, dá sa povedať, je to aj otázka dôvery, aj toho všetkého. Na druhej strane skúšajú vlci aj, že či si vás môžu napríklad, lebo oni sa teda, keď sa stretnú, sa zvyknú aj obhryzávať, ako to ja zvyknem vraviť, alebo pohryz, lebo majú hrubý kožu, oni to tak necítia, alebo šancia takýmto spôsobom. Robia to aj vám, alebo ste našli nejakú strednú cestu komunikácie v tomto smere? Náš vztah je založený skutečně jenom na důvěře, to znamená, oni nejsou nějak vychovávaní nebo nějak cvičení. A když já jsem u nich ve výběhu, tak já jsem ten host, já se musím přizpůsobit těm zvířatům. A jsou a taky určité období, kdy třeba bych měla raději zůstat venku. To je třeba doba páření, kdy jsou plní hormonů, kdy jsou plní rozrušení, kdy jsou nervózní. Takže já si nevynucuju ten vztah, ale musí to z jejich strany vzniknout. A tím, že jsem s nimi denně, že prostě pro mě neexistují nějaké dovolené nebo nějaké, to bych prostě, abych nemohla někde ležet 14 dní u moře a nechat je tady sami, tak každou změnu, každou proměnu vnímám, protože člověk zná, jak vlastní děti. Vy hovoríte... Po 30 letech mám pořád ještě všechny prsty. Tak to hovorí za všetko. A já musím dodať, že vím, že vám se dokonca... Ani nemôžem povedať, že podarilo, ale v jednej chvíli ste dokonca museli vojsť do vlčieho brlohu, čo je vlastne pre mnohých, ktorí to teraz počujú, až nepredstaviteľné. No, je to de facto nepředstavitelné, protože vlk je opravdu něco jiného než pes. To je ten rozdíl mezi psem a vlkem je tak podstatný, že si to člověk neumí představit. Pes vidí v majiteli sociálního partnera, je rozhod, nebo prostě do své smrti vykonává jeho rozkazy a promíjí mu, když udělá nějakou chybu. To, u vlka to nemá nic společného s inteligencí, že je méně inteligentnější, ale ze záchranu rodu. Kdyby on si vytvořil vztah celoživotní ke své původní smečce, ke svým rodičům, tak by vymřeli. Proto mají těsně před dospělostí velice silnou pubertu a to vlastně usnadní těm mláďatům se od té smečky odpojit a vyjít vlastní cestou, najít vlastní revír, nového partnera, partnerku a snažit se o zachování rodu, o předání vlastních genů, o to nejdůležitější, o co v přírodě jde.
Ako sa k vám vlastne dostávajú vaši zverenci? Akým spôsobom? Alebo o aké vlky vlastne ide? Všechny až na Anušku, na tu jednu vlčici, jsou narození ve výbězích, takže to znamená, že po několik generací se vždycky narodili v zoo, neznají přírodu, neznají volnost. Jsou to mláďata, která z nějakého důvodu nemohla být odchovaná matkou. Například Kolia, který byl právě v záběru, jeho matka během porodu? Ne, před porodem, jak už byla těhotná. Dostala nádor, rakovinový nádor na břichu, který během před porodem tak vyrostl, že museli být ty mláďata odebrané, to se vědělo předem, a odchované rukou. Kolia, jako ta matka zemřela taky po určité době. Takže to jsou všechno takové případy. Inuk, který je právě na filmu vidět, to bylo mládě ze 14 mláďat. On měl 14 sourozenců, takže z 15 mláďat. To byl ten nejmenší. Já jsem tehdy ještě prosila, ať mi dají dva, ale měli jiné plány a nakonec přežila jenom jediná sestra. Takže ono je to tak, kdy mláďat jsou v tom věku tak citlivá a choulostivá, když se nezareaguje okamžitě, tak už je potom většinou pozdě. Vím, že se veľa diskutuje o tom, keď sa najdu vlčie mláďata aj v prírode a potrebujú vlastne tú opateru, dostanú sa do tých záchranných staníc, podarí sa ich zachrániť, vyrastú, že či ich vrátiť do prírody, ak sa zachová možno ich plachosť, alebo teda ten odstup človeka od nich, skôr by som povedala, alebo nie. Aký je váš názor na to? U takových štěňat ve věku, jako třeba Anuška, kterou našli ve 4 týdnech, je to problematické, protože to je období, kdy potřebuje takové malé vlče rodinu, potřebuje sourozence, potřebuje matku. A nedá se prostě zavřít někde do výběhu, tak zblázní. Prostě bude mít psychickou úchylku. Anuška vyrůstala, nevyrůstala, Anuška byla nalezena ve 4 týdnech, šla delší cestu za turistama, oni nevěděli, jestli je to vlk, nebo jestli je to liška, nebo štěně, tak dali lesníkovi, zavolali, no a ukázalo se, že je to podvyživené 4týdenní vlče. 4 týdny byla v Horním Sasku v záchranné stanici a tu dobu se intenzivně hledalo její smečka. Ten plán byl, že se vrátí ke smečce, ale smečka se bohužel nenašla. Až později se ukázalo, že matka neexistuje, nenašli sice mrtvou, ale ten otec se spářil další rok s novou vlčicí, to znamená, že ta matka přišla o život. Jak jsem Anušku dostala v 8 týdnech, tak neuměla vůbec nic. To bylo, jako kdybyste roční děcko na 4 roky zavřeli do sklepa. Prostě vyrůstala 4 týdny v době, která je jedna z nejdůležitějších období, ty 4 týdny do 8 týdnů, to je vtisková fáze, kdy si hledá svoje místo mezi sourozenci, strašně moc se naučí, tak tu dobu žila na samotce. A to jsem viděla, jaké následky to na ní mělo a kolik práce to stálo, naučila hrát, než vůbec byla schopná reagovat. No, reagovat a tak dále. Ona vlastně si hrála ty 4 týdny jenom sama se sebou. To znamená, ona se kousala do packy, ona se kousala do ocasu. A když přišel, mě pomohli tehdy moji psi, kteří tam jsou vidět teď taky, kteří jsou na vlky zvyklí, a ta jedna psice adoptovala Anušku a to de facto tu situaci zachránilo, protože psí řeč je přece jenom srozumitelnější pro takové malé štěně než lidská řeč. Ta ji naučila hrát, ukázala jí,
všecko možné, ukázala jí, že se nemá přede mnou mít strach a tak dále, tak tam to byla obrovská pomoc. Čiže, V dnešní době Anuška je 4 roky, žije v parku. Můj cíl byl tou celou výchovou a tou přípravou ji natolik připravit, aby mohla klidně ve výběhu žít. Aby prostě, protože jsou vlci, kteří se zachrání, ale potom 10 let skákají do plotu a žijou v absolutním stresu. A to prostě si musí člověk uvědomit, nebo se sám sebe zeptat, jestli taková záchrana má smysl, když celý život potom takové zvířata žijou ve stresu. A u té Anušky se mi to opravdu podařilo. Klobuk dole. No, nahrála mi korona. Tím pádem jsem si mohla čas naplánovat tak, jak jsem potřebovala, nebo jak potřebovala Anuška. A to byla pro ní výhra. Ochrana vlka v jednotlivých krajinách je veľmi rozdielna. Na Slovensku je vlastne od roku 2021 celoročne chránený. Viem, že ak sa loví, tak je to veľmi prísne posudzované, ak dojde k niečomu takému. Ale viem, že každá krajina to má inak nastavené. Je to dobre? Alebo by sa mali nejak tie pravidlá, alebo možno tá ochrana vlkov, ktorí teda putujú a môžu meniť aj krajinu, môžu prejsť hranice, oni vlastne hranice nepoznajú na rozdiel od nás ľudí. Je to dobré, že je to také rozdielne v jednotlivých krajinách? Ono je to s lovem opravdu problematické. My to vidíme napríklad ve Francii, kde mají pár vlků, ale neuvěřitelné ztráty na dobytku, protože si tí farmáři nechali namluvit, když zabijem vlky, tak nemusíte chránit. To nemá absolutně jako, to je s pravdou nic společného. Navíc je dokázané, že když se rozstřílí smečka, že se zničí struktury a že potom dochází i třeba k dvojité reprodukci, protože když například zastřelí vlka a ve smečce je ještě vlčice s dorůstajícími mláďaty, přijde nový vlk, on ví, že není, že tam není příbuzenská plemenitba a pak se člověk diví, že najednou dvě vlčice nebo tři vlčice mají najednou jedné smečce jako mláďata, což je absolut proti přírodě, je problém i je odchovat, protože to je neuvěřitelné množství masa, ale to je způsobené lidskou rukou takovéto chování. Protože de facto jeden pár má kolem 300 čtverečních kilometrů. Když se podíváte, jaké honitby jsou na Slovensku, já nevím, ale třeba v Německu to je 20-30 honitev. To znamená, na tenhle jeden pár je 90 až 100 myslivců. A když se, to je, jako je to hodně nevyvážené. Když se ale člověk podívá, vy máte na Slovensku 400 vlků, my máme asi 1200, ale máme větší plochu. Ale když se člověk podívá, jaké ztráty vlastně jsou, my máme asanačních podnicích končí jenom u nás v horním Sasku od 25 tisíc ročně, 25 až 30 tisíc zvířecích těl, které jsou v takovém stavu, že se nedají už ani použít třeba na psí žrádlo, na výrobu psího žrádla. Ale když se podíváme, co udělal vlk, tak je to 600 ovcí, kteří jsou zabití. Takže to je absolutní nepoměr. Ten vlk zhruba 1 až 2% jsou jako chovný dobytek, domácí zvířata, zbytek je divoká zvěř. A pokud se chrání, tak to opravdu funguje. Ale samozřejmě, že se musí člověk vrátit zpátky k řemeslu, kdy ovčáci jsou u svého dobytka, kdy ho
kdy je chrání, kdy mají cvičené psy a tak dále. Ano, Nemusíme vymýšlet znovu Ameriku, že jo? To je všecko vyzkoušené už. Ano, já len vám chcem dát zapravdu, protože vlastně ministerstvo pôdohospodárstva po tom, čo sa stalo vlastne na Slovensku, vydalo, myslím, že v lani alebo aj tohto roku, takú štatistiku, kto robí najviac kvót na slovenskom pôdohospodárstve. A viem, že na prvom mieste je volavka popolava, ak hovoríme o škodách, ktoré vlastne museli byť potom pôdohospodárom alebo poľnohospodárom preplatené. Druhý je vlk a tretí je kormorán. Čiže ťažko hovoriť, že vlk je vlastne tá šelma, ktorá robí najväčšie škody. A viem, že je to tak aj v iných krajinách. Medveď je až ďaleko, ďaleko za tým. Ale na druhej strane, napriek tomu, že teda nie je to najväčší škodca, aj v lani, viaceré krajiny, aj Fínsko, aj Litva, Polsko, myslím, že aj Rakúsko a Slovensko vlastne oslovili Európsku komisiu, aby boli zvýšené kvóty, alebo aby sa teda zvážila ochrana vlka, ktorá je zavedená, a aby vlastne bol povolený nejaký odstrel alebo teda nejaká regulácia vlkov v jednotlivých krajinách. No ja sa obávam, že takový spôsob regulácie ide opäť smerom k vyhubení a predátoři majú opravdu veľkou roli v našej prírode. Když sa podíváme na globálnu situáciu celosvietovie, tak 100 megatun jsou hospodářská na biomase, jsou hospodářská zvířata a jenom 5 megatun jsou divoká zvířata, včetně ptáků. 2 megatuny jsou ty ptáci. My máme největší vymírání nebo umírání druhu od doby brontosaurů. My máme problémy s teplotama, s povodněma, se změnou počasím. A já myslím, že bychom měli se uchopit jiných problémů, aby jsme si dalším generacem zachránili život, než se zabývat tím, který druh zvířete opět vyhubíme. To jsou tvrdé slova, vlastně, ale viacerí ľudia, a teda priznám sa, že aj ja s vami súhlasím, pretože asi riešime dôsledky, neriešime príčinu, alebo riešime niečo, čo ani možno nie je ten dôsledok. Moja otázka na záver nášho rozhovoru je viac menej jasná. 30 rokov s vlkmi. Žijete s nimi, staráte sa o nich, vychovávate ich od malička, dá sa povedať, alebo teda staráte sa o nich od malička, poznáte ich slabosti, ich prednosti. Dokážu vás aj po tých rokoch, čo ste s nimi, ešte niečím prekvapiť? Každý den. Vždycky, když si myslím, že už všechno vím, tak se dovím zase něco nového. Opravdu nemám dlouhou chvíli. A tu ešte predsa len jednu otázku priložím, pretože ak sme vraveli o plachom vlkovi, o silnom vlkovi, o vlkovi, ktorý sa musí starať o rodinu, vlci majú jednu vlastnosť, vďaka ktorej vlastne v prírode prežívajú, a to, že vedia odhaliť slabosť zvierata, alebo teda či je zviera choré, a majú túto vlastnosť aj pri ľuďoch. A viem, že dokážu vlastne vycítiť, že vás ešte nič nebolí, ale zajtra vás začne boliť dlakeť, že pani nevie, že je tehotná, ale ten vlk to už vie dopredu. Naozaj to takto funguje? Áno, opravdu to tak funguje. Ja mám několik takových zážitků, kdy ono člověk o tom čte, nebo zná psy, kteří jsou schopni najít rakovinu a tak dále, ale to je tak všecko daleko, ale když to potom člověk zažije na vlastní kůži, že vlk najednou strne a dívá se na jednu z těch návštěvníků, kteří jako byli blíže plotu, a pak zjistím, že má epilepsii, že to je epileptička, anebo začne číchat kolegovi na loket a nedokážu ho téměř od toho loktu odervat. Už jsem říká, co tam máš, podívala jsem se, neviděla jsem nic, a druhý den mi říká, o půlnoci jsem dostal takový zánět loktu, že jsem musel jít ráno jako na ošetření. A to on věděl, ten vlk, nebo cítil ten vlk, to už několik hodin předem, než to vůbec propuklo. Opravdu je to tak. Oni berou přes 70% vnímají svět čichem, a ten čich je vlastně jak rentgen, protože oni jsou schopni věci
vnímat, které jsou pro nás uzavřené. Já jsem slyšela takovou historku, kdy prostě dělali, to je z Ameriky, dělali v jednom vlčím parku pravidelně takové ukázky pro lidi, kdy vypouštěli bizony a svečku v ruku a demonstrovali, když je stádo bizonu, takže se proti vlkům ubrání. To bylo jenom takový krátký ten a během takových ukázek najednou zabili, vrhli se ti vlci na jednoho bizona, zabili ho. To se stalo jednou, jedinkrát, tak ho dali na pitvu toho bizona a zjistili, že měl vnitřně nějaké kameny na játrech a prostě nějaké věci, které tam vůbec nepatřily. A ty vlci to prostě poznali. Oni jsou schopni už podle stopy, podle odděrek kůže, které člověk, šupin, které zvířata ztrátí, podle srsti, moči a tak dále, nejenom ucítit, jaké to je, jaké mají pohlaví, ale i zdravotní stav. Aj to je sila vlkov, alebo aj v tom sa skrýva sila vlkov. Aj vďaka tomu vlastne mnohí ľudia vnímajú vlka ako veľmi silné zviera, ako niečo, čo treba chrániť. Vraciam sa vlastne k myšlienke zo začiatku nášho rozhovoru. A možno je to niečo, čo iných zase vystraší. Viem, že k vám chodia ľudia, ktorým sa vlastne splnil sen, že sa s vlkom stretli napríklad na konci svojho života a dokázali sa k nemu približiť aspoň teda týmto spôsobom a boli vám za to vďační. A to sú príbehy, ktoré o vlkoch hovoria možno niečo, čo niektorí ľudia ani nevedeli. Je to tak, ale jednu dobu už jsem měla opravdu podezření, že to byl takový typ nějakém fórum, kde byli ti umírající, protože to se vyrojilo. To bylo, a já teda můžu vykládat hodiny o vlcích, ale já mám problém jako s lidmi přesto, když vím, že během týdne umřou. Jako já jsem potřebovala opravdu pauzu na takových, když člověk vidí ty lidi, jak se radují, jak stájí do té srdci, jak jsou šťastní v ten moment a jejich příbuzní mi potom jako posílají fotky a potom dostanu zprávu během krátké doby, že umřeli, tak je to těžké. Já teda sice mám v přírodě blízko a příroda je vždycky život, až k životu patří smrt, ale přesto mám s tím problémy, jako, že nenechá mě to chladným, když někdo mě takhle navštíví a dozvím se během krátké doby, že prostě zemře. Já vám velmi pěkně děkujem za velmi zaujímavý rozhovor. Ja si myslím, že by sme mohli rozprávať ešte hodiny a hodiny o vašich skúsenostiach, o vašich stretnutiach, o vašich vlkoch a o tom všetkom. Ja verím, že sa ešte stretneme, možno niekedy aj osobne, ak budete trošku bližšie a nie v vzdialenom Nemecku. Prajem vám veľa úspechov, veľa krásnych fotografií a videí a vlastne prajem aj vlkovi, aby vlastne sa to celé preklopilo k tomu, aby sme ho pochopili. Lebo myslím si, že tam je niekde začiatok toho, aby sa ho ľudia nebali a aby ho rešpektovali takého, aký je. Presne tak, aby mu rozumieli. Veľmi pekne ďakujem, Tani Jaskany, do Nemecka. Pekný deň ešte. Ďakujem. Ja sa volám Marika Dulajová, som reportérkou televízie Joj a toto bol rozhovor o vlkoch a o tom, čo dokážu alebo čo o nich možno ani nevieme. Ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie opäť niekedy. Dovidenia.